Městská část Praha 1 denně dostává dopisy se stížnostmi na vozítka Segway. Jejich jízdou jsou ohroženy především malé a menší děti. Původní termín zákazu vjezdu těchto vozítek na území Prahy 1 byl plánován na konec prázdnin. Tak my jsme právě byli nadšení z toho, že to vychází podle všech předpokladů. Nicméně liknavostí asi úředníků hlavního města Prahy, tak došlo k tomu, že ty Segway jezdí stále. V současné době se zákaz vjezdu vozítek Segway na území městské části Praha 1 prodlouží o několik týdnů. My stále chceme, aby to opatření bylo trvalého charakteru, tak jak má být, byť nabralo měsíc zpoždění, a připravili jsme si, kdyby to mělo být nějak odkládáno, opatření dočasnými značkami, ale na celé území městské části Praha 1. To znamená v rozsahu toho, co bylo schváleno, tam, kde městská část může konat. Do výroby dočasných značek by městská část Praha 1 investovala samostatně. Jejich umístění by bylo dočasné, tedy do doby jejich výměny za značky pevné. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.